téměř za dodržení času a hlavně za upřímná slova, a jistě na to bude velká diskuze následovat, možná i mezi panelisty počítám. A teď bychom měli už posledního panelistu a poprosil bych inženýra Milana Hrona, předsedu Prosilva Bohemika, který už to je poboční spolek České lesnické společnosti. A vy jste tušili v soukromých vlastnicích lesů, že jo, nějaký funkcionář. Funkcionář, hospodář. Hospodář, tak ano. Kdybyste potom nám mluvil tady do toho. Jasně. Večer, jsem trošku na sebe indisponovan, takže mikrofon pomůže. Hodně toho tady padlo, takže já to trošku zkrátím a proberu jinak, než jsem plánoval. Základy té dnešní krize, jak tomu říkáme, a lesnické byly položeny už daleko dřív. To si musíme uvědomit. Není to dáno tím, že někdo dneska nějak hospodaří. Ty byly položeny už rozsáhlou přeměnu v lesu, která ale měla hlubokou vnitřní logiku. Kdybyste se podívali do historie, prostě to, co naši předci dělali, a dělali se rozmyslem, mělo to opravdu nějaký cíl a mělo to i výsledky. Čeho jsme si úplně nevšimli, tak byla jakási plíživá změna v kvalitě lesních půd, umocněná tím rozvojem průmyslu a zřejmě teda i nějakými drobnými změnami v ekosystému, které musely nutně nastat, když ty půdy jako ten základní výrobní prostředek se začaly měnit, hlavně teda směrem, nebo aspoň co víme dneska o pH, o tom větším okyselování těch půd. Dnes se na to balí úplně jako nové věci, které se zkoumají, reaktivní dusík a tak dále. No a trošku k tomu přispěly i ty změny v hospodaření v lesích, které nastaly, řekněme, v druhé polovině toho minulého století nejvíc. Teďka možná na úvod k nějakému řešení, jednoduchá řešení neexistují. A tak, jak jsme dlouho ty lesy si poškozovali, vědomě či nevědomě, tak asi zřejmě minimálně stejně dlouho je budeme muset napravovat. Dál si musíme uvědomit, že nebude už fungovat velké množství, ne nutně všechny, ale velké množství poznatků a zkušeností z toho, co jsme čerpali v těch minulých 200 letech. A hlavně v oblasti toho pěstění. My už teď nemáme tu pevnou půdu pod nohama, jako měli naši předkové. Věděli, jak zacházet s kůrovcem, věděli, co se stane, když se objeví ten kůrovec a tak dále. To je jakoby odkaz na tu současnou nejpalčivější část problému, nebo tu nejviditelnější. My jsme teď v nějakém období, jako kdybychom stáli na tekutých píscích, protože my něco zkoumáme a nám se zároveň mění to prostředí kolem nás, opravdu se nám jakoby hýbe půda pod nohama. Takže můžeme něco teďka zkoumat, něco zjistíme, ono se mezi tím trošku nějak změní zase ten ekosystém, trošku se uteplí, přestane pršet ty věci, co nám fungovaly a o čem jsme byli přesvědčené, tak najednou fungovat nebudou. No a tím spíš asi už nemáme moc času na to, abychom něco dlouze analyzovali a zkoušeli, co funguje. Mám pocit, že takový ten předpokládaný jízdní řád ministerstva zemědělství o tom, jak by jednotlivé procesy a věci měly fungovat nebude. Protože jestli jsme si dali, nebo ve vládních dokumentech jsou takové cíle typu budeme něco zkoumat 5 nebo 10 let a pak se teda rozhodneme, jak s tím naložíme, tak to si myslím, že opravdu stačit nebude. Já tady teď promítnu pár fotek. To je ta prezentace, já myslím, že to budu mít navíc k těm 7 minutám. Tady jsem chtěl asi tak začít. Tohle to je les, jaký všichni známe, to je naše dětství, tam jsme asi chodili na houby. A mně se skutečně líbí. Bohužel to je les, který asi zřejmě už nebudeme schopni dlouhodobě udržet. Ono se to může vyvinout tímhle způsobem, to jsou fotky, které jsou asi poměrně oblíbené, protože si myslím, že kolega Lubojacký to před chvilkou promítnul, je to ta severní Morava. Takhle vypadají porosty po několika málo letech. To se s tím nedá nic dělat. Co s tím můžeme dělat, je zamyslet se nad tím, jak je obnovovat.
tomu jsme pořádali jako prosilová takový seminář přímo na té severní Moravě a za velké účasti lesníků, včetně teda i státního podniku, já to z toho vůbec nevím. A dokonce tam bylo takové speciální setkání se státním podnikem a myslím, že bylo dobré. Tak takhle nějak by mohla vypadat využití přírodních procesů, které Prosilova celou dobu propaguje. Pro zajímavost, Prosilova vznikla před nějakými 25 lety v Evropě, před 20 lety u nás. A na začátku stálo takové to přesvědčení, že les, pokud bude obhospodařován šetrnějším způsobem, tak může dosahovat lepších výsledků, zejména produkčních. Tenkrát jsme ještě neměli takovou tu vizi toho, kam se to může dostat. A dneska se ukazuje, že ta produkce je velice důležitá a pořád jsme přesvědčeni a začínáme to měřit, že ta produkce v přírodě v bližším obhospodařovaném lese bude lepší nebo minimálně srovnatelná, ale navíc ten les může být stabilnější. A tady se přesuneme do oblasti nějaké prevence. Tady jsme hodně dosud slyšeli, možná kromě tady Jardy Bláhy, toho, jakoby, co se děje a co jsme zdědili a tak dále, ale jezdíme poměrně často do zahraničí. No, vlastně každý rok, nebo řekněme, že někteří z nás i častěji. Víme, jak to vypadá v okolních zemích a takové to naše zpoždění za těmi zeměmi, řekněme, které uvažovali takhle už dřív, je opravdu minimálně 10 až 20 let. Ne, že bychom takové fotky nepořídili u nás, já je mám, ale vytáhnu sem to, co mě poprvé, to, co mě přišlo pod myš, jo, čili Německo. Takže tady vidíte nějakou aktivní obranu. A jako příklad těch Němců je asi takový, že oni se dokázali shodnout, že klimatická změna existuje, bude mít nějaký průběh, samozřejmě tam řada scénářů, ale řekli si dobře, tak tady je nějaký scénář, pak vymysleli, co s tím budou dělat, no a ještě navíc to dělají. Takže oni vlastně už dlouho systematicky podsazují, vlastně transformují ty původní smrkové lesy. Tohle to je zrovna jakoby bývalé východní Německo, čili naši takový ty spolubratři z toho bloku, kde postupovali úplně stejným způsobem. A tohle jsou jejich výsledky. Podsazují. Jdou aktivně té změně naproti, bez ohledu na to, že ten les tam je. Pořád to tam ještě mají, tak prostě prosvětlují, podsazují, využívají přirozenou obnovu a mění tu strukturu lesa jakoby zevnitř, s předstihem. A oni říkají, ono se nám to asi taky rozpadne. Mají tak jako spočítáno, jsou to Němci. Ale snaží se s tím něco dělat. Až to potom jako dospívá do nějakých pokročilých fází přestavek, tohle to bohužel jako nedokáže nikdo udělat za rok ani za dva. Tohle možná běh tak na 20 let, co mám tu zkušenost z praxe. A to pořád ještě není žádné konečné vítězství. To je takový malý krok k tomu, až ta kalamita dojde a smete tu horní část toho lesa. Ať už je to vychřice, je to kůrovec, tak už tam něco je, už tam není holina, je tam zalesněno. No a tohle už se přesouvám do Švýcarska, což je jakoby dosažitelný výsledek, teda tahle ta fotka asi měla být nakonec, protože je hodně listnatá. Ale co je důležité, ti Švýcaři to někde praktikují jakoby nepřetržitě, ale usilovat o ten sensu stricto výběrný les, ten pravý je velice obtížné v této době. Ale ten tvar lesa by mohl vypadat takhle. A já jsem to vybral s řadou dalších těch obrázků proto, aby si teda veřejnost nelesnická, co to nezná, uvědomila, jak by teda mohl vypadat ten les pro to další tisíciletí, nebo ten transformovaný. Už to nebude ten první. V tomhle tom se let, kdy dost špatně chodí, jo, špatně se tam hledají houby, tleje tam to mrtvé dřevo a tak dále. Tolik jako na to odlehčení. Jo? Takže takhle nějak by to mohlo vypadat. Tak. A teďka, jestli ještě můžu? No, poslední dvě minuty. Poslední, to je výborné. Jsem přesvědčen, že pokud budeme dělat věci stejně, tak i výsledky budou stejné. Takže asi je potřeba začít něco dělat trošku jinak. My už skutečně poměrně dlouho víme, jak by to šlo jinak, ale podívu to moc neděláme. To jako je jako dovnitř toho našeho lesnického stavu. Tady byla zmíněna mnížka, vychřice a další ty vlivy, ten sníh a vítr, ale musíme si uvědomit, že to má pořád stejný základ. Ta mnížka, ten kůrovec,
i ty vichřice se nejvíc vyřádí v těch stejnorodých porostech. Stejně starých. Ještě navíc třeba monodruhových. Takže tady ta příčina je, to znamená, že už ti naši předkové, když teda sklízeli tu mnišku, tak měli přemýšlet, jestli by se to nemohlo zopakovat. A pocházím z oblasti, kde ta mnišková kalamita byla, řekněme z té Vysočiny, a hádejte, co tam najdete teď. Najdete tam rozpadající se smrčiny, tentokrát ne pod vlivem mnišky, ale pod vlivem něčeho jiného. Naštěstí aspoň teda jsou tyhle ty porosty jakoby finančně produkční a je z čeho brát na to, abychom ty lesy mohli obnovovat jiným způsobem a lépe. My si na sebe musíme vydělat, když to srovnáte se zemědělstvím, lesnictví si na sebe musí vydělat. Čili otvírá se tady otázka, jak správně reagovat na tu kalamitu a s tím souvisí potom třeba stav té naší legislativy, tady už zmíněné. Pořád mám takový pocit, že u nás ještě jakoby úplně nevíme, za co bychom ty peníze v lese měli utrácet. My tady pořád honíme něco, co nemůžeme dohnat. To je ta kalamita. Viděli jste ty obrázky té kalamity. Nám kalamita vznikne, my běžíme a zalesníme ji. Navíc ještě teda pod tou knutou toho zákona, který říká zalesníš za 2 roky. Je otázkou, jestli bude čím zalesňovat například. Když lesy České republiky zalesňují tímhle způsobem, jakoby správný, musím podotknout, to znamená, museli opustit ten smrk, tak ta kalamita je na postupu. To se jako úplně nezastavilo. Nevíme, co bude. Přejeme si, aby rok 2018 byl lepší. Ale ono se to, že ne, že rozvíjí se něco podobného někde v jižních Čechách, že nese to přes Vysočinu. Až to zasáhne oblast Vysočiny, která je silně smrková, tak se ten problém jakoby znásobí. Kde budeme brát sazenice například? Tak a teď je úplný závěr, jestli to pořád stíhám. Tak řešení, já si myslím, že musíme postupovat co nejdelším způsobem. Já jsem byl u NLP 2, trošku jsem se zabýval i tou strategií adaptace a myslím si, že když budeme pořád vytvářet koncepce, tak se asi moc daleko nedovereme. Je potřeba dělat souběžně ještě s jinými věcmi. Tudíž je potřeba vytvořit nebo najít teďka co nejjednodušší řešení. Myslím, že lesníci jako pěstitelé by se měli konečně domluvit na tom, jak má vypadat ten správný les. Ten obraz toho lesa, který tady musíme mít a udržet to aspoň pro příští 50 let. Já ani neříkám prosto, protože nemůžeme vědět, jak to tady bude vypadat za 100 let. A s těmito požadavky potom teda přijít asi na ministerstvo zemědělství a říct, tak milé ministerstvo, tohle to potřebuje náš les, tohle potřebuje náš ekosystém, umožněte nám to změnit. A teď to trošku vypadá, že zabíhám jenom do té legislativy. Ta jako hodně bolí, hodně pálí. Tam je spousta věcí, které nám budou házet klacky pod nohy. Ale jsou tam i věci, které nejsou legislativní. Je to i otázka osvěty, vzdělávání, jak už tady padlo, dotací. Jak jsou směrovány dotace, podpory, jaké lesy by měly vznikat. Vemte si, že spousta těch drobných věcí a podpor, které těm vlastníkům jsou podsouvány, začíná tím, uděláš holinu, výborně, dostaneš peníze na zalesnění, aby si to zalesnil tím MZD. Objevují se jako hezké pokusy. Program rozvoje venkova letos podporoval opocenky. Bohužel mezi lesnictvo se to nedostalo v dostatečné míře. Využito 50% prostředků. A zvěř, která měla být vyřešena novelou lesního mysliveckého zákona, vyřešena vůbec není. Nestalo se nic, přestože jsme 3 nebo 4 roky se účastnili různých jednání. Zvěř je na úplně stejném stavu. Takže tady je potřeba, aby něco udělali samozřejmě lesníci, ale něco musí dělat i ministerstvo zemědělství a tam bych teda se obracel poměrně jednoznačně. To znamená, buď musí něco jakoby udělat, co pomůže, naprosto zásadního, a řekne, já jsem ministerstvo, bude to takhle, to je jedna možnost, a nebo řekne, ano, akceptujeme to, co vy lesníci nám sdělujete, protože vy jste ti, kteří tomu rozumí, a my to teda tak uděláme. Já vím, že je to trošku naivní, ale nějak jsme si ten začátek roku museli vylepšit, podle mého. Děkuju za pozornost.